Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jordan Haj. Dobrý večer, já nevím, jestli se správně říká Jordan. Může být Jordan. Jo, protože ono někdy, znáte to, Češi pak říkají Jordan a takový, ale... Ne, Jordan je správně, a jak jste to říkal, Jordan? Jordan, já jsem říkal Jordan. Tak to je v pořádku, a to příjmení? Haj. Tak to je Hač, to je vždycky Hač, protože to je... No vždycky to není Hač, protože my čo nemáme takový, ale máme... Tohle je jo tady, tak my říkáme Haj. No, protože to jsme říkali jdi do Hače místo do Haje. To je jako ne. Prostě pro nás je to Haj, já jsem vyznavač toho říkat to česky, protože... Protože to je český příjmení. No ne, český příjmení, podívejte, tady několikrát řekl, my jsme říkali, co jsme to říkali, GVC, to byl unikát český, že jo. Tý značce to byla JVC, my jsme Češi tady říkali GVC, a pak jsme to dělali u něčeho ještě, u Levisky, Štrausky a takový. No tak ono, buď se to má říkat v tom jazyce, do kterého to patří, anebo v tom, kterým se to říká, že? No jasně, já jsem ale zvyklý na ten Izrael, ze kterého napůl jsem, kde vlastně už v rámci té země se to říká třeba dvakrát jinak. Třeba já vím, ale to tady nebudeme, ale to byste ještě mohl chtít, abych to řekl hebrejsky, ale... To byste mohl? No. A vy vlastně, vy jste ale arabského původu, že jo? Já jsem arabského původu a... Ale žil jste v Izraeli, nebo váš otec byl no. Arab žijící v Izraeli. No tak to už je tak komplikovaný, že to je možná ale nejlepší říct, už je tady. Tak ne, no tak já jsem když si říkal, jestli to nemá být jako Jordan, jestli to není jako nějak počeštěně. A ono to, Jordan se dostal prý potom basketbalista. No jasně, ale to vymyslel právě děda. On... To jsou moje děti, to je krásný. To vymyslel můj český děda vlastně. To vymyslel? No, nebo jako ten to. Nebo si za to plédoval, abyste to dostal. On to takhle chtěl, protože to bylo, ono se tehdy už vědělo, že budeme asi žít napůl v tom Izraeli a napůl tady a tohle se tak jako hodilo na obě ty místa. Tady to bylo prostě podstatou basketbalistovi, tam to bylo. No tak ten basketbalista v té době byl superhvězda, že jo. Ano, obrovská, no. Já jsem se to dozvěděl teda až teď z toho dokumentu, jak byl na Netflixu. Ano, na Netflixu. No to já taky že... nejsem takový znalec, to je pravda. No tak, ale už toho necháme. Andreo, tady je nepořádek, kdybyste byla tak hodná. Ne. Děti ty vůbec jako ne, to nejde zorganizovat. To jsem zjistila, už mám 2 roky dceru. No a to máte jedno, že? No právě. No, já jsem z 5 dětí. Ježiši. A tam, kdybyste se pokoušela o ty vaše nápady s kapesníkama, to byste koukala. Vůbec. To je mi jasný. No, ne, tak mě to jenom zaujalo, že to je Jordan, ale tohle to, že by se takhle prošel na druhou stranu, vy jste tady studoval DAMU, ne? Jo, po návratu, no. Já po návratu. No ne, vy jste ale nejdřív žil... No, já jsem nejdřív žil tady. Tak, ale už opravdu. Já jsem... Nejdřív jste žili v Česku, nejdřív pak... jsme žili tady, v Karlových Varech. Karlových Varech, pak a v Izraeli. A pak jsme se odstěhovali do toho Izraele. A tam jsem byl do svých 19 a pak jsem... Jste se přestěhoval se. Jsem po maturitě zase zmizel zpátky. A vy jste uměl česky odmala, ne? Jo, jo, myslím. Takže jste, no jo, no. Odnesli vám dítě. Odnesli mi dítě, no. No ona do teďka, takhle, ona byla, to je holčička? To je naše holčička, no. No a byla klidná, dokud se nepřišel. No takhle. Usměvavá všechno a přišel a... Ona chce pomoct. No nevím, no. Tak je to zvláštní. Já, když jsem se před dětma objevil, tady vždycky tatě a tak. Fakt? No. No, ale takže vy jste tak zvláštně se procestoval, pak jste se vrátil. Já jsem se vrátil. Šel jste na DAMU. Jsem na DAMU. No a teďko od té doby jste vlastně tady. A od té doby jsem tady. No tak ono můžete jezdit po světě, kde chcete a věnete se hraní a taky jsem koukal muzice. Taky proměný v tom čase, no. Já jsem přijel s tím, že budu herec. Jsem jako byl přesvědčený o tom, že přijedu a budu herec. Tak jsem šel na to DAMU. No. Pak jsem v průběhu studia nějak zjistil, že možná nebudu určitě takový herec, jak jsem si měl, tak obsazovaný herec, jak jsem si myslel, protože prostě ty nabídky za stolik nechodily. Možná typologicky to nebylo úplně jako nej... No nevím, tak on herec tohle, to je ten úděl té profese. Je, no. Ale já jsem to myslel, že můj psychologický, jako, což jsem, jak jsem byl nevyspělá osobnost těch 19, když jsem přijel, tak jsem si, ne, že bych dneska byl nějak. Já jsem se právě chtěl zeptat, když jste dospěl, no. Jo, jo. Ne, tak tehdy jsem tak nespěl, že jsem... já na tom furt dělám ještě, no. Tak jsem prostě
do toho takhle jako šel. A nebyla to taková představa, jakou jste měl, tak jsem začal uvažovat. No, tak jsem začal hledat co jiného, ale jako, jelikož nic moc jako jsem neuměl, tak jsem se tak jako bincel chvíli. Celou dobu jsem mezi tím dělal tu hudbu, ne nějak jako moc zdárně, měl jsem kapelu, která byla podle mě skvělá, ale nikdo na ní nechodil, nikoho to nezajímalo. No, tak, to je jediný problém v show businessu. Všichni jsme výborní, ale občas to nikoho nezajímá. No. No, a to je to, co říká můj americký bratr. Vždycky říká, my jsme v Americe všichni tanečníci, herci, moderátoři, baletáci, fotografové, ale jenom málo kdo z nás se tím uživí. No tak to je příběh show businessu, že jo? To tak je, bylo a bude a to... Čekání, co mě někdo nabídne, je specifika herecká. Jasně, no. A já jsem... To oni mají výhodu, tadyhle tenisti, že tam to skončí výsledkem 2-1 hotovo. No. Jo, no. Je tak... to sice do poslední chvíle nervák, ale když se to pak jako dotáhne, tak mají výsledek. No, tady to není. No já jsem právě ty výsledky chtěl, tak jsem začal potom nějak koketovat s režií. Začali jsme režírovat videoklipy, tak tam byly ty výsledky daný, to jsme si to celý vymysleli, celý zorganizovali. Ano, a taky ovládli, že to člověk celý může realizovat po svým. To zase bylo hodně prodělečný, jsme zjistili. Ano, to se člověk zjistí. My jsme takhle do toho sklouzli, že moje Ema po nás chtěla klip, protože někdo odpad a měla jako první desku. My jsme to začali jako dělat, ten klip, udělali jsme jí klip, pak se ozvali jiní kolegové takhle z té hudební branže, že to děláte hezky, pojďte nám udělat taky klip. My jsme byli plní těch nápadů, takže my jsme prostě do toho jako jasně, my uděláme krásný klip na 20 lokacích a bude to strašně moc. Jako věci. Jeřábů. A pak, a oni, no a my máme jako 60 tisíc, stačí to? A my, jo, stačí. To víš, že jo, to prostě, dám... ještě vám zbyde 50. No a takhle jsme strávili s tím mým bratrancem Gvinarem, se kterým to děláme ty klipy, tak jsme strávili asi 4 roky, kdy našli plácali po těch ramenů a říkali, jste tak dobrý kreativní režiseři, tohle tady nikdo nedělal. My jsme mezi tím tajně dopláceli za ně ty klipy a bylo nám to blbý jim to říct. A vy jste to dodělali. My jsme to nedokázali spočítat, no. Já neumím počítat peníze, pro mě by ten diář byl ideální. No by mě to možná zrujnovalo. Prosím vás, dobrý den. Co je? Já se moc omlouvám, jenom zdáme jídlo, nákup pro vás tady. Jo, to jste moc hodná, ale já myslel, že mi to dáte do zákulisí. Pardon. Já se omlouvám, ale to nemáte v aplikaci nebo v poznámce. No dobře, já to tam dám příště, tak mohla byste... Máte mě zaplacený, jo? Takže to, jo, to mám... jo. Oni to jen nepřivezou, když to nezaplatíte. No. Tak já to tam... Byste, ale příště, když tak do zákulisí. Jo, děkuju. Jo, díky, děkuju. Jak se sem dostala, ale... Se jenom omlouvám nahoru, dolů, nebo... No, jděte někam, uvidíte sama, no. Dobře. Hlavně, ať to tam jako nevidí někdo další ještě, protože... Ale děkuju. No ne, když takhle člověk prošel v mladém věku těma různýma zeměma, nebo těma prostředíma, protože ty jsou výrazně jiný, že jo? Tak je to zajímavý, že vlastně pak tady vystudujete herectví a docela by to mohlo být i... Přínosný, no, ale musíte být trošku trpělivý. Jo, to já furt čekám, už je mi 33 a jako dobrý. No, to není moc. 33. No, něco přijde. To jsou Kristovy léta, ten začínal. Já jsem mezi tím začal hrozně moc jiných profesí, jako který se... končil. Možná... My jsme s tím začínali. No. Zase odcházíš s tou vaší holčičkou? S tou druhou teď, no. To je druhá holčička. Papa, no. Ahoj, Lásko. Papa, vy jste si mohli udělat takový rodinný divadlo, koukám. My jsme tady, no, koukám. A teď už tady nikoho nemám, tak já už nevím, s kým budu. Jo, dobrý. Teď to vypadá, že bychom mohli mít chvíli klid na rozhovor tady. Že jo, tak pojďme pokecat. Počkejte, já vám musím nalejt vodu taky. A vám jsem, Andreo, nenalil. Nedáte si trošku? Dala bych si. Dala byste si. Vy jste zvyklá vždycky po každém gemu, že jo? No. Tak já nejdřív dám tady André, prosím. Děkuji. No. No ne, tak já jsem mluvil o tom, co jsem hrál já, tak mě trošku zajímalo, jestli vám dávali nějaký kladný role, to ne? Já jsem toho fakt moc neodehrál v tom divadle. Tak ale myslím, rámci studia na škole. Jo, to je moje. Jo, děkuju. No když jsem vám to dal do ruky, tak je to vaše. Děkuju moc. Kdybych vám to jako nedal do ruky, tak by to byl samozřejmě jiný příběh. No, dobře. Tak aby jsme se furt nepitvali s tím herectvím, ta muzika, jak je to s muzikou? No s muzikou to je teď skvělý. Cože to je? Teď s muzikou to je skvělý, protože se nám daří taková, nebo jako, myslím, že daří se nám taková jako skvělá věc. Vy jste teď vydali něco se ženou, že? Jsme právě teď vydali single a... A jak to je, když zpíváte se ženou, ať už single nebo dlouhou desku, to je jedno? Pro mě to je úplně skvělý. Jo.
tam se zase projevuje to, že ona vlastně doplňuje hrozně moc mých takových stránek, který já jsem tak jako nedotahovačný a takový, že mi vlastně spokojím se zmíň, než ona. A ona tak jako mě žene k takový jako větší dokonalosti třeba v tom studiu, větší no preciznosti. Ale mě třeba ve zpěvu nelze dohnat k dokonalosti mě. Ne? No a se mnou Ivanka, pokud jde o zpěv, pohrdá, takže... Tak to s váma vzdala, no možná, kdyby se... Ne, ona zpívá dobře, žena... já nespívám a tím to máme vyřešený. Ale my to měli dost podobně, mimochodem, když jsme se potkali, no. Já jsem vlastně zpíval úplně jako tristně. Aha. A ona zpívala vždycky skvěle, protože má mnohem lepší sluch než já. Jo. A postupně tak jako dohnala k tomu, že i já teď vlastně zpívám. Vy doháníte, jako to vůbec si nemůžu představit. Já jsem byl přesvědčen, že když ho nemám, tak už ho nemůžu mít ten sluch. Já jsem si to taky myslel, a nějak jsem se s tím jako nesmířil, tak jsem jako zpíval. No to já jsem se taky s tím nesmířil, ale na opakované žádosti, ať už neotravuju, jsem jako přestal zpívat. A s tím hraním teda vy jste jako přesvědčený, že už nebudete hrát, nebo když něco přijde, ne, tak jo. Když přijde, tak hrát budu a budu moc rád hrát. Já, jo, já vlastně, baví vás to? Mě to strašně baví, já jsem to vlastně miloval a byla to taková ta primární věc, co jsem chtěl dělat. Akorát v průběhu toho studia, jak se to občas stane, tak... Tak, jak jsem říkal, tak nepřišlo tolik těch jako nabídek, co by byly atraktivní, co bych chtěl. A já jsem z toho tak jako zneurotičtěl a tak jako zúzkostlivatěl, že jsem jako, no, já vím, že jsem z toho tak jako trošku utek z toho divadla, vlastně no, na konci toho studia. Já na to nebudu čekat. Já teda rozhodně nikam nenastupuji, rozhodně nebudu v žádný jako kopce dostávat prostě ponorku s kolektivem, který bych mohl základně mít rád, ale za chvíli ho budu nenávidět, protože tady čekám na to, až dostanu nějakou roli, co bych chtěl a vlastně ji nemůžu dostat a nemůžu to ovlivnit. No to je herecký příběh v kostce. No a já jsem na ně jakoby nebyl stavěný, což možná nikdo není. No protože ale... všichni vidějí ty úspěšný. Právě, tak a nevidějí za nima tu armádu těch stínů, který takový štěstí třeba nemají. Oni jsou někdy daleko lepší herci a nemají to štěstí. A mě hnal takový ten romantismus toho, že jsem jako chtěl za každou cenu aktivně to umění dělat. V mladém věku to jde, tak však hledá, co ho chytne. No to ale mě to jste... všechno a bavilo všechno, já jenom jsem prostě hledal, kde mě někdo bude chtít nebo potřebovat. Takže jsem, tak, a vlastně to pořád jako hledám svým způsobem. No, teď na to máte čas. No. Hlavně nesmíte panikařit. A teď, až vás budu odlašovat, mám říct teda Jordan High nebo Hač? Jo, to je všechno. To je všechno. Ale to se mám nabít jako dárek, že vám dám to jméno, jak ho budete chtít. No, tak zkusme Jordan Hač. Hač, jo. No. To bude i to, co chtěl děda, toho Jordana, a tak je to Hač, jak to vlastně mysleli to příjmení. Pozdravíme i pana dědu. Jordan Hač! Děkuju.